Autorem myšlenek o pravdě je indický myslitel a politik Mahatma Gandhi. Gandhi patří k největším postavám moderních dějin a k nejznámějším etickým myslitelům 20. století. Světu je znám jako dlouholetý vůdce indického lidu v jeho národně osvobozeneckém zápasu a jako jeden z velkých reformátorů hinduistické společnosti, jako filozof nenásilí a představitel nenásilného odporu. Nejvyšší etickou zásadou mu bylo důsledné podřízení všech oblastí života svrchovaným požadavkům, které na člověka klade pravda. Tu chápal jako to, co jest, jako nejhlubší skutečnost, jako živoucí sílu. Tuto svoji zásadu uplatňoval vždy i v politice. Text, který vám dnes přinášíme na Vltavě, připravil z překladu Jaroslava Navrátila Václav Cibula. V režii je na účinkuje František Derfler. Zapustilo ve mně hluboké kořeny už v mládí. Přesvědčení, že mravnost je základem všeho a že pravda je podstatou veškeré mravnosti. Pravda stala se mým jediným cílem a rostla u mě na velikosti každým dnem. Šířil se i můj pojem o pravdě. Pravda je Bůh. Tento Bůh je živoucí silou. Náš život je touto silou. Mravní zákon je věčný a nezměnitelný. Neví nic o zeměpisných hranicích nebo rozdílech plemen. Slunce je pro nás viditelné, máme-li otevřené oči, a stane se neviditelným, zavřeme-li je. To neznamená změnu slunce, ale změnu vidění. Stejně tak, pokud jsme zaslepeni nevědomostí, nemůžeme si uvědomit mravní zákon. Jakmile se však náš zrak vyjasní, uvědomíme si ho bez obtíží. Poněvadž zrak lidí je většinou zakalen sobectvím, považují omylem nemravnost za mravnost, křivdu za právo, neřest za cnost. Pravé zákony mravnosti mohou být zjištěny a uspořádány jen tehdy, až lidé budou ochotni věnovat se jejich zkoumání se stejnou nezištnou horlivostí, jakou osvědčují ve vědách pozitivních. Velký rozdíl mezi zákonem státním a mravním spočívá v tom, že zákon mravní má sídlo v duši každého člověka. Pravda je v nás všichni máme v sobě nejvnitřnější střed, kde pravda sídlí. V tom je v skutku vznešenost mravního zákona. Nebere nikdy v úvahu zvyk nebo konvenci nebo běžné názory na věci. Velmi často se stává, že zvyklost lze nesnadno uvést v souhlas s mravností. Sokrates zemřel jako mučedník za pravdu poněvadž jeho pojem pravdy se příčil běžnému názoru. Ale pravda, pro niž obětoval svůj život, byla vždy pravdou a zůstane jí na věky. Pravda a spravedlnost musí zůstat vždy zákonem. Ani jednotlivec, ani národ nemůže nikdy beztrestně přestoupit mravní zákon. Nepravost může po nějakou dobu vítězit. Ale dříve či později ji očekává strašná zkáza. Podle všeobecného názoru se zdá, že náboženství je něco zcela odlišného od mravnosti. Neuznávám však takový rozdíl. U náboženství je mravnost tím, čím je voda semeni zasetému do země. Právě tak, jako se dusí semeno pod zemí, není-li náležitě zavlažováno, tak i mravnost. Již se nedostává z úrodňujícího vlivu tohoto náboženství, vysychá a hyne. Je tedy jasno, že pravé náboženství a pravá mravnost jsou nerozlučně spojeny. Moje stálá zkušenost mne přesvědčila, že není jiného boha kromě pravdy. A nehlásá-li každá stránka těchto kapitol, že jediným prostředkem k uskutečnění pravdy je nenásilí, Ahinsa. Budu mít za to, že všechna moje námaha byla marná. Nenásilí znamená univerzální lásku. Mou celou mysl i srdce zaujali už mládí didaktické verše. Slova i činy moudrých v úctě opatruji. Každou malou službu stokrát odměňuji. Ušlechtilý člověk smysl pro jednotu nestrácí a s radostí za zlo dobrem oplácí. Jejich předpis se mi stal zásadou. Chceli kdo vidět univerzálního a všepronikajícího ducha pravdy tváří v tvář, musí být schopen milovat nejnižšího tvora jako sebe sama. A člověk, který usiluje o toto, se nesmí uzavírat před žádným oborem života. Tak se stalo, že mne moje oddanost pravdě zavedla na pole politiky. A mohu říci bez nejmenšího váhání a přece ve vší pokoře, že ti, kdo říkají, že náboženství nemá co dělat s politikou, nevědí, co znamená náboženství. Mínění, že není souvislost mezi prostředky a cílem, je velký omyl. Pro tento omyl se i mužové, kteří byli považováni za nábožensky založené, dopustili těžkých zločinů. Prostředky lze přirovnat k semeni cíl ke stromu. Spojení mezi prostředky a cílem je stejně nevyhnutelné jako mezi semenem a stromem. Nečisté prostředky, Mají za výsledek nečistý cíl. Pravou věcí pro každou lidskou bytost na Zemi není spravedlnost založená na násilí, ale spravedlnost založená na sebeobětování. Náboženství nenásilí není jen pro světce, ale i pro prosté lidi. Nenásilí je zákonem lidského rodu, jako je násilí zákonem světa zvířat. Ve zvířeti, které zná jen zákon fyzické moci, odpočívá duch bez užitku. Důstojnost člověka však vyžaduje poslušnost vyššího zákona, zákona duchovního. Proto jsem se odvážil nabídnout Indii prastarý zákon sebeobětování. Pro následovníky nenásilí jsou odpírání spolupráce a občanská neposlušnost jen novými názvy zákona utrpení. Mudrci, kteří objevili zákon nenásilí uprostřed násilí, byli většími gény než Newton. Byli většími válečníky než Wellington. Nenásilí ve svých dynamických podmínkách znamená neustálé utrpení. Neznamená to sklonit se pokorně před tím, kdo činí zlo. Ale vyžaduje to postavit veškerou sílu své duše proti vůli tyrana. Můj život je zasvěcen službě Indii prostřednictvím náboženství nenásilí. O němž věřím, že je kořenem hinduismu. Vyznavač nenásilí se chová k protivníkovi vždy s důvěrou dokud nejsou silné důvody k nedůvěře. Bolest je pro něj totéž jako rozkoš. Nedá se proto svést pouhým strachem před utrpením k bezpodstatné nedůvěře. Spoléhá je na svou sílu, nebude se rmoutit, zradí ho protivník. Přes častou zradu nepřestane důvěřovat a uvěří, že tím vzprožuje síly pravdy a umožňuje vítězství. Nedůvěra je známkou slabosti. A satyá graha v sobě zahrnuje zhoštění se veškeré slabosti, a tudíž i nedůvěry, která jistě není na místě tam, kde nejde o to, aby protivník byl zničen, ale získán. Než může být někdo schopen praktikovat občanskou neposlušnost, musel být dříve ochotně poslušen státních zákonů. Satyá Grahin poslouchá společenské zákony s rozumem, protože to má za svou svatou povinnost. Jen když někdo byl takto svědomitě poslušen společenských zákonů, je to posoudit, která jednotlivá nařízení jsou dobrá a spravedlivá a která nejsou. Jen tehdy mu přísluší právo zahájit občanskou neposlušnost v přesně ohraničených mezích. Během naší akce v Jižní Africe evropské obyvatelstvo vědělo, že nechováme nepřátelství v srdcích, že nechceme ublížit živé duši a že hledáme pomoc jen vlastním utrpením. Ovzduší kolem nás bylo takto vyčištěno a zůstávalo čisté. Cít lásky, který sice dříme, ale přece je ve všech lidech, se probudil k činnosti. Každý si uvědomil, že jsme všichni bratry, ať jsme křesťané, židé, hindové, muslimové či cokoliv jiného. Stotožnit se se vším, co žije, není možné bez sebe očisty. Bez sebe očisty zůstává zachovávání zákona nenásilí prázdným snem. Boha v sobě nemůže uskutečnit nikdo, kdo není čistého srdce. Sebeočista tedy musí znamenat očistu na všech cestách života. A protože očista je nakažlivá, vede sebeočista nutně i k očistě našeho okolí. Jsou lidé, kteří si myslí, že mohou jednat, jak se jim zlíbí, v záležitostech, jež se týkají jen jich samých. Ve skutečnosti však nemůže nikdo učinit nic, co by se netýkalo přímo nebo nepřímo blaha jeho bližních. Každý si musí připomenout, že jeho nejtajnější myšlenky mají vliv nejen na něho, ale i na jiné. Měl by se proto cvičit v sebeovládání, aby vypudil z mysli všechny špatné myšlenky a zjednal přístup jen myšlenkám ušlechtilým a velikým. Měl by chovat tělo v takové čistotě jako mysl. Člověk je jen výtvorem svých myšlenek. Nač myslí, tím se stává. Proto musí být všechna pokušení ke zlému přísně potlačena. Kdo se nestal pánem svých smyslů a svých vášní, nemůže dojít dobra. Člověk, který se naučil chovat mysl bez poskvrny, má také jasný pojem o svém životním cíli. Nejušlechtilejším ze všech cílů, je uctívání Boha. A nejvyšší forma bohoslužby spočívá v tom, že žijeme podle mravního zákona a že prokazujeme nezištnou službu lidem. Službu člověku mohou prokazovat všichni lidé za všech okolností. Člověk, který považuje službu za nejvyšší cíl svého života, musí být vysoce mravný. Neboť, jak jsme viděli, blaho světa je těsně spojeno s mravními cnostmi. Jen ten člověk může být nazván opravdu zbožným nebo mravným, jehož mysl není poskvrněna záští nebo sobectvím a který žije životem naprosto čistého a nezištného služebníka. Jen takový člověk může být nazván opravdu bohatým nebo šťastným. Když jsme si uvědomili vznešenost Mravního zákona, začínáme chápat, jak málo závisí naše štěstí nebo neštěstí na zdraví, úspěchu či slávě. Emerson řekl, že i bolest a zármutek dobrých lidí přispívají k jejich štěstí, kdežto bohatství a sláva špatných lidí je příčinou neštěstí jejich i celého světa. Autorem myšlenek dnešní Vltavské etické knihovny Opravdě je indický myslitel a politik Mahatma Gandhi. Z překladu Jaroslava Navrátila připravil Václav Cibula, v režii Jana Tulmy jsme slyšeli Františka Derflera.